Představujeme vám stroj Rotokér, pasivní rotační kypřič, který slouží k mechanickému zpracování půdy. Vyrábí se jako sklopné provedení v pracovních záběrech 6,60, 8 a 12,4 metru. Je to univerzálně použitelný stroj, vhodný pro mechanickou kultivaci plevelů, rozdrobení půdního škraloupu, zapravení hnojiva do půdy, provzdušnění půdy a rovněž slouží pro provzdušnění travních porostů. Na stroj je možno rovněž namontovat dávkovací jednotku pro přísev a přihnojování pod názvem Tegosen. Pracovní orgány stroje jsou rotorové hvězdice o průměru 540 mm. Kované samojistřící hroty jsou široké 18 mm a vzájemná vzdálenost mezi hvězdicemi činí 85 mm. Na jedné hvězdici je umístěno 16 zahnutých hrotů, které vnikají do půdy, nadzdvihávají ji a načehrávají a tím současně vytahují klíčící plevele. Každá hvězdice je samostatně zavěšená na odpruženém rameni a tím je zabezpečeno kopírování terénních nerovností. Přítlak zabezpečuje vynutá pružina o průměru 8,5 mm. Maximální přítlak na hvězdici lze nastavit na hodnotu 20 kg. Rotační hvězdice je osazena bezúdržbovým ložiskem a vzájemně jsou přesazené o 105 mm z důvodu samočištění. Upevňovací ramena hvězdic jsou upevněna na masivním rámu o velikosti 180 x 180 mm. Pomocí šroubovacích třmenů jsou namontována na dělené hřídely. Pouzdra ramen jsou bezúdržbová. Rám stroje je sklopný a pomocí šroubovacích dorazů musí být nastavený do roviny. Ramena sklopných rámů jsou v pracovní poloze vzájemně zafixována mezi sebou pro stabilní upevnění. Rámy jsou hydraulicky sklopné, a to podle typu stroje 3sekční nebo 5sekční. Hlavní sklopné hydraulické válce jsou při přepravě přídavně mechanicky zaaretovány. Výsuvné části hydraulických válců jsou vybaveny ochranným krytem proti odlétávající zemině a kamenům. Středová část stroje je vybavená mříží, která ochraňuje kabinu traktoru a jeho vnější zpětná zrcátka. Stroj je v parkovací poloze odstaven na 4 výsuvných podpěrách. Stroj může být agregován s traktory od 90 do 160 koňských sil podle šířky pracovního záběru, pracovních podmínek a způsobu nasazení. K traktoru se stroj připojuje pomocí 3bodového závěsu a podle typu traktoru lze zvolit ze 3 výškově umístěných přípojných otvorů pro spodní přípojná táhla. Spodní přípojný otvor se doporučuje zvolit tak, aby při práci stroje byla ramena tažena směrem do půdy. Spodní ramena nesmí stroj z půdy táhnout směrem nahoru. Horní přípojné táhlo lze na stroji upevnit do 2 výškově volitelných otvorů tak, aby bylo možno nastavit odpovídající přítlak na rotorové hvězdice. Podle výbavy stroje je třeba k vnějším ovládacím okruhům hydrauliky traktoru připojit hydraulické hadice. Pro rozkládání hlavního rámu slouží jeden dvojčinný hydraulický okruh, který je opatřen úchytem rychlospojky s červenou barvou. Pro rozkládání pomocných přídavných rámů u stroje Rotokér V12400 je třeba připojit další dvojčinný hydraulický okruh, opatřený úchytem rychlospojky s modrou barvou. Změnu rozchodu vodících kol je prováděna 3. hydraulickým dvojčinným okruhem a úchyt rychlospojek má šedou barvu. Tato funkce slouží pro přestavení rozchodu kopírovacích kol stroje, aby pneumatiky kopírovaly utuženou stopu po jízdě tažného prostředku a tím byl chod stroje klidnější bez vibrací. Pro zapojení předepsaného osvětlení stroje je třeba na traktor připojit 7kolíkovou zástrčku. Požadovaná hloubka kultivace se nastavuje na přestavovacích otvorech kopírovacích kol stroje. Rám by měl být ve vodorovné poloze a délka hrotů, které se při spuštěném stroji zapíchnou do půdy,
vyjadřuje hloubku kultivace. Rychlost jízdy má potom vliv na částečné vyhloubení pracovních orgánů. Náklonem rámu směrem dozadu nastavujeme intenzitu přítlaku na půdu. Čím vyšší je pracovní rychlost stroje, tím větší musí být záklon rámu a tím i nastavení intenzity přítlaku. Maximální hloubka zpracování půdy činí 40 mm. Nastavení stroje a čas použití je třeba přizpůsobit jak druhu pěstované plodiny, tak jeho vzrůstu i stavu a vlastnostem půdy. Ideální je použití stroje při rychlostech od 10 do 30 km za hodinu. V případě potřeby kontaktu zákaznické služby si prosím předem připravte výrobní číslo, které je uvedeno na výrobním štítku stroje. Ten se nachází na pravé straně hlavního přípojného rámu.